Vážený pane premiére, pane předsedo, vážené dámy ministryně, ministři, kolegové, poslanci, poslankyně a delegáti kongresu. Já těch svých 6 minut se pokusím využít v takových 4 krátkých částech. V té první řeknu větu, kterou jste od člena ODS už hodně dlouho neslyšeli, myslím si tak třeba 14-15 let, tak to se soustřeďte. Potom budu krátce mluvit o minulosti a zkusím se i krátce podívat na to, co nás může v té budoucnosti čekat, a na závěr bych měl jedno poděkování. Když Zbyněk měl omluvu, tak já bych dal jedno poděkování. Tak teď ta věta, kterou jste 14 let určitě od nikoho z ODS neslyšeli, a já mám dneska tu příležitost i pronést a pronesu ji, protože je to práce vás všech. Zdravím všechny delegátky a delegáty kongresu ODS jako předseda Asociace krajů České republiky. Znovu říkám to proto, že to není funkce pro jednoho člověka. Chtěl jsem tím říct, že se ODS vrátila na řadu míst tam, kam historicky patřila. Poslední tuhle větu mohl říct v roce 2008 Evžen Tošenovský a od té doby jsme ji v ODS říkat nemohli. A já vám všem, protože jsme se od krajských voleb neviděli, chci poděkovat, protože je to výsledek vaší práce. Chci poděkovat všem krajským zastupitelům za to, jakou práci odvádíte. A protože v téhle té chvíli už máme vlastního premiéra, tak to samozřejmě má jinou váhu, ale je třeba říct, že jsme prošli obdobím, kdy jsme se museli jako hejtmani potýkat s nápady vlády minulé a nebylo to vždycky jednoduché. Takže děkuji všem za práci, kterou v krajských zastupitelstvech odvádíte. Tohle politické období hejtmanů je opravdu velmi specifické. My, když jsme nastoupili do funkcí, tak okamžitě, ale v podstatě ze dne na den, většina hejtmanů stála před situací přetížené nemocnice, covid, okamžitě, jestli si pamatujete, na začátku roku 2021 začít očkovat, a navíc proti nám stála vláda, která nebyla naše, a zásadní systém krizové komunikace jste se dozvídali prostřednictvím pořadu Čau lidi. A tam jste si přečetli, co všechno vláda vymyslela, co už zařídila a jak to vlastně poběží. Takže po relaci, která byla v neděli Čau lidi, následovala většinou v týdnu naše relace s vládou, která probíhala zase naopak Čau vládo, tak jak jste to vymysleli, to nikdy fungovat nemůže a fungovat nebude a bude třeba ty věci předělat. Znovu si tady dovolím poděkovat, a tady poněkud nadstranicky, řadě kolegů, hejtmanů, kteří, i když Asociace krajů je skutečně jiným tělesem, kde si nemůžete vybrat svoje partnery a potkáváte se tam od kolegů od Pirátů až po ANO s velkou plejádou politických figur, tak si myslím, že se chovali velmi zodpovědně a prokázali, že kraje mají v České republice velmi důležitou funkci. Ale jedno poděkování si neodpustím, a ještě jsem ho tady před členy ODS říci nemohl. Nikdy bychom to nezvládli na nějaké politické úrovni v krajích, nikdy bychom to nezvládli bez sestřiček, lékařů, záchranářů, hasičů, sestřiček, které se staraly o ty lidi v domovech pro seniory, a myslím, že bychom si to všichni měli pamatovat. A jestli někomu patří za to období toho covidu velké poděkování, tak právě těmhletěm lidem. My jsme bohužel se dostali do situace, že jsme se všichni těšili, že zavřeme očka, ale paradoxně po tom, co jsme zavřeli očka, jsme do 14 dnů otevřeli krajská centra asistenční pomoci uprchlíkům. A to mě vede k té třetí části toho, co jsem chtěl zmínit, a to je ta současnost a budoucnost. Najednou vypukla válka, na Ukrajině umírají lidé, umírají tam ženy a umírají tam děti. Lidi, kteří tam žili a budovali svoje životy, oni najednou přicházejí a Evropa čelí úplně bezprecedentní krizi od druhé světové války. A myslím, že na kongresu strany, jakou je a má být ambice ODS, by měly zaznít 2 zásadní věci. Je naší povinností hájit hodnoty lidství, svobody a obyčejné lidské solidarity, na kterých stojí náš svobodný západní svět, ve kterém my žijeme a chceme, aby v něm žili naše děti.
strana, jakou je ODS, má povinnost tyhle ty hodnoty chránit, protože také díky nim ten Západ dokázal vybudovat liberální ekonomickou demokracii a prosperitu, kterou si naše generace může užívat, a my v téhle té chvíli ji musíme chránit tak, aby si ji mohli užívat i naše děti, a je naší obyčejnou lidskou povinností postarat se o mámy, které s jednou igelitkou v ruce se svými dětmi utíkají před válkou. Na tom prostě není o čem diskutovat. Ale pak je taky druhá věc, která musí zaznít, že jako vládní strana máme povinnost provést tímhletím Českou republiku tak, aby to zvládla. A že to vůbec nebude jednoduché, o tom se nemusíme přesvědčovat. Bude to extrémní zátěž pro celou Českou republiku, bude to extrémní zátěž pro obyvatele České republiky a celá politická opozice a řada extrémistů to bude chtít využít pro změnu nálad. Bude se to navíc potkávat s neblahými ekonomickými dopady, drahých energií, inflace, které budou skutečně komplikovat život úplně obyčejným lidským českým rodinám. My s nimi musíme mluvit, musíme s nimi komunikovat a nikdo z nich nesmí mít pocit, že ty jejich problémy nikdo neřeší, že se upozaďují, protože jestli o něco opozice a řada extremistických sil bude stát, tak aby vyvolávala v lidech pocit, že ty jejich problémy vládu nezajímají, že oni řeší jenom uprchlíky, že čeští lidé chudnou právě proto, že se vláda věnuje jenom uprchlíkům. Je třeba se na to připravit a počítat s tím. V kontextu toho si dovolím říct něco, co možná nebude znít úplně optimisticky. Jako hejtman a člověk, který se teď pohybuje na úrovni těch municipalit, si troufnu říct, že fáze, že jsme ty lidi registrovali a ubytovali, je jedna z těch jednodušších, které nás čekají. My ty lidi v téhle té chvíli máme často ubytovány v municipálních objektech, které vůbec ale nekorelují s tím, že tam jsou školy, školky, že tam ti lidé mohou chodit do práce. Ti lidé už by tam za 2 měsíce třeba neměli pořádně být. Je třeba se připravit na to, a to bude úkol pro naše ministerstva, pro ministerstvo práce sociálních věcí, pro ministerstvo školství, že pokud tu ti lidé mají zůstat, tak je třeba připravit jasný, konkrétní plán, jak to udělat. Musíme proti tomu postavit současné kapacity škol, kapacity školek, a všechno to musí být jasné manažerské kroky. A nesmíme počítat s tím, že tohle se dá udělat na politických proklamacích, že to zvládneme. Petr Fiala tady zmínil jednu strašně důležitou věc, že právě tomuhle období bude čelit naše vláda, a já musím říct, že jsem rád, že v téhle té chvíli máme vládu ODS. Neumím si představit, jak bychom tímhle procházeli s tou vládou minulou. Jsem rád, že máme našeho premiéra, a jsem přesvědčen, že ODS po těch letech, které si prošla, má v sobě dostatek pokory a také síly, aby tímhle českou politiku a také Českou republiku provedla. A dámy a pánové, na závěr si dovolím jedno poděkování, a protože znovu říkám, teď už máme premiéra a to potkávání s vládou už je v podstatě, tak pro nás trochu selanka, tak si dovolím pozvat na pódium lidi, s kterými jsem poslední rok a půl prožíval setkání s úplně jinou vládou, a myslím si, že si zaslouží poděkování, protože jsem přesvědčen, že k úspěchu v parlamentních volbách i kolegové hejtmani, zejména ODS, přispěli svými výkony v jednotlivých krajích. Takže jestli je tady někde Martin Červíček a Vítě Šrek, tak bych je poprosil, kdyby sem kratičce přišli na pódium. Vidím je. A byť pořád přetahujem, tak si dovolím říct, že teď to přetažení stojí za to, protože takhle s kolegama bych chtěl poděkovat dámě, která s náma jako hejtmanka začínala, odpracovala to nejtěžší, co bylo, a potom, a teď bohužel musím říct, našimi vládními koaličními partnery byla z té funkce neúplně korektně odstraněna. Jestli to vůči někomu je nefér, tak je to vůči Iloně Mauricové. Ilono, pojď sem. Dámy a pánové, omlouvám se za přetažení času, ale myslím si, že
právě poděkování Iloně Mauricové za to období, kterým procházela, to, že teď už ve funkci hejtmanky s námi není, stojí za to a děkuju všem kolegům, kteří se na kraji na tom minulém období podíleli, předpokládám také na úspěchu ODS. Děkuju. Ilona Mauricová, Vítězslav Šrek, Martin Červíček a předseda Asociace krajů České republiky Martin Kuba. Děkujeme, Martine. Děkujeme, Víťo. Děkujeme, Martine. Děkujeme, Ilono.